Zdravá a udržitelná krajina. Zlepšuje klima, dodává vláhu a půdu pro vše živé a také nám přináší radost. Současné klimatické změny mění i tvář naší krajiny. Častěji přicházejí dlouhodobá sucha nebo naopak přívalové deště a povodně. Do krajiny patří i člověk, který krajinu někdy i nevratně přetváří. Vhodným hospodařením může ale dopad probíhajících změn účinně zmírnit. Jeden centimetr půdy u nás vznikne za více než 100 let. Půda je neobnovitelný zdroj a její zachování je nezbytnou podmínkou pro další život na Zemi. Půdu ohrožuje eroze, těžba nerostných surovin a s ní spojené znečištění, klimatické změny, odlesňování a zabírání zemědělské půdy pro výstavbu sídel, silnic, průmyslových hal nebo skládek odpadu. V nedávné minulosti tekly řeky v přirozeném meandrujícím korytě územím říční nivy s lužními lesy. Niva dokáže při povodních zachytit obrovské množství vody, nebo naopak v době sucha vodu doplňuje. Řada našich toků byla ale narovnána a jejich niva přeměněna na ornou půdu nebo zastavěna. Následky pociťujeme dodnes. Naše rybníky trpí nadbytkem živin, který způsobuje mimo jiné přemnožení sinic. Živiny, především fosfor, se do povrchových vod dostávají hlavně přikrmováním ryb, ze špatně vyčištěných odpadních vod a s plachem z polí. I současné rozsáhlé povrchové lomy lze obnovit přírodě blízkými způsoby. Zatopením, vytvořením mokřadů a nebo ponecháním samovolnému vývoji. Bývalé lomy se pak mohou stát domovem cenných rostlin i živočichů. Rostliny, které se přirozeně nevyskytují na žádném jiném místě na světě, nazýváme endemickými. Z více než 70 našich endemických rostlin nejvíce ubývají druhy podmáčených stanovišť v nižších polohách. Louky se přestaly pravidelně kosit a spásat a poslední lokality endemitů ohrožuje zarůstání dřevinami nebo nepůvodními druhy. Nepříznivý stav našich lesů ovlivňuje nejen způsob hospodaření, ale i klimatická změna, spad dusíku, okyselování půd a přemnožená zvěř. Pokud chceme vrátit lesy do rovnováhy, musíme zvýšit podíl listnáčů, změnit způsob těžby, omezit hnojiva a chemii, ale také snížit
vysoké stavy zvěře. Krajina je věc veřejná. Je tedy v zájmu nás všech, kdo a jak v ní hospodaří. Krajina se skládá z drobné mozaiky přírodních stanovišť, která jsou základem její rozmanitosti. Platforma pro krajinu vychází z Evropské úmluvy o krajině a navrhuje hospodařit v krajině tak, abychom s odbornými poznatky zohlednili každý jemný kamínek v krajinné mozaice.